třetí rozhodující mapa The Shattered Temple v souboji Shang versus Headhunter, Terran versus Protoss a druhá část základní Asus Národní StarCraft ligy. V pravém horním rohu je to zelený Terran Rinnes Shang a na horní straně je to fialový Protoss Necrorazers Headhunter. Vidíme, že oba dva tito hráči opravdu na sebe mají štěstí, co se týká vzdálenosti. Tentokrát se jedná o blízkou vzdušnou vzdálenost. Zatím ani na jedné mapě jsme neviděli crosspozice. Těžko říct, komu to může hrát více do karet. Každopádně na té minulé mapě Typhoon Peaks nedokázal Shang využít tu svoji šanci, kterou se tam snažil mít s Heliony, několika Siege tanky a mrňáky. Sice si to rozmyslel, ale nakonec jeho armádu Headhunter dokázal zlikvidovat a díky lepšímu makru a Harasu v podání Fénixu dokázal ještě odvrátit ten matchpoint v podání Shanga a teď jsou opět karty rozdané a šance vyrovnané 1-1 a může to být kdokoliv z těchto dvou hráčů, kdo nakonec postoupí do druhého kola druhého turnaje Asus Národní StarCraft ligy. Pokud se přišli k vašim přijímačům právě teď, tak vás ještě jednou zdravím na streamu Hitpoint TV u mikrofonu Ondřej Smokváča a dnes opravdu opět se zase přikládá pod kotel ve StarCraft 2. Headhunter bojuje na třetí mapě se Shangem. První mapou bylo Shakura Plateau, druhou Typhoon Peaks a teď jsme na The Shattered Temple, kde se rozhodne o tom, kdo z těchto dvou hráčů nakonec postoupí do druhého kola a kdo bohužel se bude muset smířit s 10 body a asi koncem nadějí na postup do playoff, protože oba dva hráči se v úvodním turnaji Asus Národní StarCraft ligy neprobojovali do druhého kola, tím pádem oba dva hráči mají 10 bodů a myslím si, že 20 bodů nebude stačit na postup do té finálové osmičky, která po základní části bude bojovat v playoff o ceny od společnosti Asus v hodnotě 30 000. Zatím nevidíme opět žádný cheese nebo něco, co by se hráči snažili dělat nestandardního. Shank už naskautoval svého soupeře a Headhunter teď už asi též přesně ví, kde se nachází jeho teranský soupeř, protože skautoval na všech možných místech, jen na jednom jediném ne, takže na tom se právě bude nacházet jeho soupeř a Shank je vidět, že dělá vol ze supply depotu, což je celkem možná netradiční věc, i když samozřejmě ty voly jsou celkem účinné proti Protosům, zvláště když jde o nějaký two-gate push anebo opravdu nějaký rychlý rush, třeba z proxy gate, ale zdá se, že to nebude případ této hry a ty supply depoty jsou tam pak velice zranitelné, například s Thermal Lensem se s nimi mohou opravdu jako se svíčkou vypořádat kolosové, kteří samozřejmě mají obrovský range. Shank už si teď bude snažit trošku zatlačit na svého soupeře, což určitě může být hodně zajímavé, protože už tam má Marodra s Mariňákem a vidíme, že se utkájí tam se Zealotem, ale vidíme, že tam není ještě není tam Conclusive Shells, takže Shank se musí snažit mikrovat svoje jednotky a asi se mu to nakonec podaří, když ten Marauder má hodně málo, ale nakonec ještě se o to postaral další Marauder, takže ten Zealot tam byl teď obklíčen, ale pěkně se tam proti přesile dokázal postarat o slušnou damage. Je vidět, že tento Marauder unikl z 27 hitpointy, Mariňák se 13. Headhunter zde pěkně patroluje s Stalkerem, protože očekával od svého soupeře Reapera, který to tak udělal dvakrát za sebou, ale vidět, že Shank hraje velice chytře a tentokrát s Reaperem nepočítal do toho úvodu, takže zde ten Stalker je, dalo by se říct, zbytečný a díky tomu se tak nekoná další oblíbený útok v podání Headhuntera, který tam se Zealotem a Stalkerem vždy dokázal Shanka dostat pod tlak a myslím si, že vlastně i tento útok, kdy tam ztratil Shank hodně SIVček na Typhoon Peaks, mohl rozhodnout o tom, že to jeho makro potom nebylo tak velké. Teď je vidět, že se Shank rozhodl jít do těžké pěchoty, přidává tam reaktor a dalších několik Berex. Teď se tam s několika Mariňáky a dvěma Marodry vypořádal na té střední Xel'Naga Tower s skautujícím probem, který se ale stihl včas vrátit do báze a určitě se tak bude snažit trošku pomoct s tou ekonomikou, ale vidět, že opět je tam trošku schovaný Stargate, ale tentokrát to nejsou Fénixové,
nýbrž Voidre. Takže Headhunter nám bude sázet na kombinaci Stalker Voidre, která může být opravdu velice nepříjemná, zvláště proti Marauderům, ale těch tam zatím není na straně Shanga tolik. Vidíme 3 Marauderi, 5 Mareňáků. Pojďme se podívat na income. Téměř totožný na obou dvou stranách, 25 ku 25. Shank je na tom o trošku lépe, co se týká food limitu, 42 ku 42 teď, těsně, než jsem to dořekl, tak už se tam rozhodl Headhunter vyrovnat. No a teď s těmi Voidreji se tam bude snažit nepříjemně vytvořit si proxy pylon u svého soupeře a je vidět, že o tom neví. Shank o tom neví a to může být hodně nepříjemné, protože z tohoto pylonu mu poté může díky Warptechu do váze. Přesně teď, jak to dělá Headhunter, poslat zeloty a toto pro Shanga bude asi hodně nepříjemné. Možná stále neví, co se děje, teď už tam zahledl ty zeloty a musí včas zareagovat, protože díky zelotům tam mohou ze spoda střílet i Stalkři a tento útok bude pro Shanga opravdu velice bolestivý. Jsou tam Mareňáci se Steampakem, kteří se tam budou snažit vypořádat se s těmi Voidry, ale je vidět, že Headhunter opravdu na mapě do Shatter Temple do tohoto útoku dává maximum úsilí a podařilo se mu vypořádat se tam se všemi Mareňáky. Shank teď nemá vůbec žádný counter proti těm rožavěným Voidryům a dá se, že Headhunter opravdu dokáže tento zápas otočit a na The Shatter Temple zvítězit a celkem v sérii porazit Shanga 2-1. Uvidíme teď ještě ve výrobě stále několik Mareňáků, ale ty rozžavené Voidre jsou opravdu obrovskou silou a je to tak, dámy a pánové, good game v podání Shanga a Headhunter nakonec dokázal tímto svým skvělým tahem strategickým udolat Shanga na třetí mapě, otočit zápas 1-0 na 2-1 a postupuje tak do druhého kola.